Dobrý den, já vás všichni vítám u dnešního novýho houbařského videa. Vylezli jsme sem nahoru na tady tu stráň. Bohužel dneska jsem šel vejš, protože samozřejmě moje místa, tam je tolik aut, že je tam možná víc aut tak hub. Bohužel, hold, zveřejnění mi nepomohlo, ale podívejte se, i tady na té stráni dokážu najít nějaký houby, si myslím. Pak nám to tady roste. Pojďme se na něj podívat. No, koukejte, modráček, akorát už je chycený plísní. Vidíte, tak ho tu necháme, ale přeci jenom nějaký houby tady snad budou růst, jdem to pořádně prolíst. Já doufám, že si nějaký ukážeme, že to nebyla jediná houba, co tady roste. I když tady je to hodně kamenitý, asi každý si všimne, je to tady jakový, jde zkusit na střičku, jste viděli, konce není to vidět. Nemá cenu samozřejmě líst úplně hore, takže tam nic ne, stejně nenajdete. Ale tady na těch zvířecích stezkách docela věřím, že bychom nějaký houby najít mohli. Takže dřeva se tu válí, stačí to jenom trošku obchodit a doufám, že za chvilku najdeme nějakého pěkného hříbka. Tady můžete vidět, tak tady se prohnala řeka. Víte, asi voda šla největší pravděpodobností a i nahoře se to někde naakumulovalo. Dojdeme se tam třeba podívat, vylezu to pro vás. Vidíte, tady. Aha, takhle se to stalo. Držte, vylezem to, ukážeme si to. Vidíte, voda se hnala po tady té cestě a samozřejmě jak neměla kam, tak nakonec to tady jakhle protrhla a vidíte, udělala úplnou šílenou díru a udělala si vlastně vlastní to potok tak, jak to měla kdysi dávno, než to tady spravili. Zajímavé. A třeba málo kdy takhle uvidíte, třeba někomu to přijde působivý. Já jsem na to celkem zvyklý, ale tak si mě v Čechách to málo kdo vidí v takovýchhle výškách. Myslím si, že málo kdy máte šanci na takovýhle super výhled. Takhle vám to celé ukážu. Se málo kdy poštěstí. Skamělo smysl se mi líst. Že zkusím takhle vám to ukázat nahoru. A tam to asi nebude úplně to vidět. Víte, že ještě ta vejška je dost. Ještě je tam pár stovek metrů až nahoru. Tak ještě jdeme rychle zkusit najít nějakou houbu, ať aspoň dneska něco máme. Jsem myslel, že tady to bude super, ale vidíte, že to je jenom zarostlý. Tady budou spíš taky větší smrčky, protože proto jsem sem vlezl. Ale kde pak? Je to drobný, hodně drobný. Tak přeci jen jsem sem pro vás vlezl a našel jsem větší pravděpodobností dalšího kováře, ale opět v hrozným stavu. Jsem tady nahoře v tom roští, vlezl jsem tam. Ale jak můžete vidět, tak je to dost hrůza. Tady už. Já už jsem si všiml, že jak jste moc na tom strmým, tam, kde sotva stojíte, tak ty houby zmizej. Nevím, jestli je to díky tomu sklonu, že se tam podle mě neudrží ta hrabanka. Vidíte, tady taky nějaká byla, ale už není. Ale nějak ty hrabanky je tam málo. Tak ty houby na tom svahu prostě nechtějí růst potom, no. To prolíz ještě takhle. Ale můžete vidět, tak tady snad půjde vylíst. Je to horor toto. Toto se nedá, přátelé. Možná, že by to bylo ještě větší o něco, ale jako jsou tam větší plácky, ale to vidíte, takovýhle horor to je. Nepřijde si tady nohu ještě zlomit. Kudy ven? Tady to zkusíme. To je hrůza, děs. Fuj. Tudy, tudy. To se mám s mikem. No. Takže bychom měli. Ach, musím úplně říct, že toto se moc nevyplatilo. Muset někudy slíst dolů. Do údolí. Víte sami, je to horor. Jsem spocenej, nemám nic. Když jsem to našel několik hub, tak všechny byly plesnivý, tak samozřejmě je to jasný, protože tady
doslova jsou průtrže, jakmile to prší. Vidíte, že po těch cestách to všude letí. Hlavně samozřejmě ten terén je z těch šutrů velkých, takže vám to i pod nohama ujíždí. Není to příjemné, je to fakt, když chodíte to po skále, je to hruze děs. Musíme to tamhle níž, tam to vypadá, že ty stromy jsou o něco větší. Třeba tam najdeme nějaký hřib, aspoň sejdeme. Jako vylezl jsem to vysoko dost, co bych pro vás neudělal. Vlastně si řeknete, proč nejdu dolů, jenže tam prostě chodí všichni, jo, tam nemáte šanci najít, jo, tam je prostě 10 aut a jako co já s tím, jo, tam nenajdu nic, no, prostě dokavať ty lidi tam budou chodit, tak tam nemá moc cenu jít. Něco málo se mi tady podařilo objevit. Padá to na malýho křemenáče. Je to on. Takovýhle menší kousek. Jsme tady dole níž. Takže doufám, že tady ještě nějakou houbu objevím. Pojďme se společně podívat. Ale jak tady ta voda proletěla, můžete vidět, tak najednou z ničeho nic. Jako ty houby zmizely. Nejsou tady ani takový ty různý prašivečky. Vůbec nic prostě. Nevím, čím to je. Musíme se jít ještě kousek níž. Jo, bacha. Někdo jste tady chodil, jo, tak bacha na ty šachty. Který nikdo vlastně nekontroluje, nespravuje. Absolutně se o to nikdo nestará. Tam, když spadnete, tak už vás nemusí zachránit. Jo. Některý jsou třeba i 5 metrů hluboký. A takhle je to bohužel v lese. Všude, kam se koukneš, tak jsou takovýhle díry. Takže jak říkám, opatrně, havejte bacha. Hlavně ty, co to tu neznají. Co pak je to? Ještě, aha, to je nějaká píchavka a už mrtvá. Nevadí, pokročíme. Tady je taková cesta. Já vím, kam to vede, na takový velký plac. Musíme se tam dojít podívat. A nějaký houby rostou. O jaké to druh, to vám to nepovím. Kdo víte, napište do komentáře. Jdeme to ještě projít. Se jdem podívat. No a když si takhle jdu zpátky a koukejte, aspoň jeden krasavec tady nás čeká. Nikde jinde nic, ale aspoň jeden tady. Počkej, to kozák březový. Vážeme si ho. No takhle to z první. Tady tý bídě, ale nevím proč nerostou. Čekal jsem, že jich tady bude hromada. A je to první houba, kterou jsem fakticky dneska potkal. Vůbec nic, pamatuju roky, kdy tady bylo 30-40 a to na tom plácku. Teď jako by tu nebyli, že se nejdem podívat takhle kolem těch smrčků, ale velice pochybuju. Vypadá to jak, jakože ty houby nerostou, jestli bylo moc mokro, se houby zasekly, nebo nevím, jak si to vysvětlit. Prostě tu není fakticky žádná. Ani hříbek, ani ty modráci, jo. Pojďme dovnitř se podívat. Aspoň něco. Ale to vidíte, jo, to je úplně tvrdý. A úplně bez hub. Nevím si to vysvětlit, ale je to tak. Tady by je člověk čekal a není tady ani jeden. Nic no. Nevadí no, tak půjdeme zase to nahoru. Takže jsou prostě dny, kdy prostě nemáte štěstí a nenajdete nic. Tak, tu můžete krásně vidět, z jaký vejšky jsme se dokázali seškrábat až nahoře ty stromy. No, teď už bohužel tady dole spíš zachraňuju takovou tu houbařskou čest. Musím říct, že neroste, dá se říct, nic. Nenašel jsem ani jeden hříbek, což mě teda mrzí mnohonásobně. Jsem čekal, že aspoň několik jich najdeme. No, máme z boží moci jednoho křemenáčka s kozákem. Našli jsme to modráky dva starý. Už byli v katastrofě ptáček.
A ještě tadyhle se podívám okolo té cesty, ale upřímně moc tomu nevěřím, že tam něco bude. Ale mě tu nezačali. Ty borový tady největší pravděpodobnosti ani nenastartovali. A tyhle ty smrkový, ty mají ještě čas tady, no. Myslíte, bude tu něco? Pojďme se aspoň podívat. Nikdy neztrácí víru. Jak víte, je v poslední chvíli ještě něco vždycky vyškrábnu. Ale teda, dneska už začíná být opravdu skeptický. Tak tady byli, tady jsem je nacházel. 20 nebo 30 dokonce. Hele, tady něco roste. A pleť pán Bůh. No, ale asi na praváka to nevypadá. Ne. Je to dokonce, přátelé, podle mě je to satan. Koukejte, červená noha, žlutý spodek a barva hlavy. Podle mě je to satan, takže to nebudu brát. Támhle je další. A dívejte se, necháme ho bejt. O ty nestojíme, ty nejsou k jídlu. Sakra, tak i satan už roste. Teď už satan roste tehdy, když je sucho. A ne teď. Ne, vidíte, že je to katastrofa. Ještě je samozřejmě hřib horčák, ale ten není takovejhle. Tudy půjdeme, asi jo. Tak to tady vypadá. Katastrofa. Máme něco rostlo. Vypadá to, že to jedlí houby byly. Jo, to byly modráci a už jsou na kaši. Tak jenom samý modrák. A vypadá to, že tady nic. Tak přátelé, když už tady jsme nic, to nenašli na tom plácku, tak už asi nenajdeme vůbec nikde. Tak je mi to líto, ale dneska je to asi fiasko. Hlejte, že ještě ne. Tak. A konec to není úplný fiasko. Našli jsme tři takovýhle krásný křemenáčky. A dějte se na ně. Jeden. Druhý. Třetí. Dáme dokonce nahoře čtvrtý. Krásný křemenáč smrkový. Dejte, jdeme k němu. Já vám ho ukážu. Ok, tak se tady sedí. Wow, ten má nohu nádhernou. Dáme si ho. No tak to jo, ten se povedl. Tak aspoň něco nám zachránilo tu houbarskou čest. Dneska teda hřiby se nekonají. Koukejte, dva, tři, čtyři. Dírky zaděláme, aby nás nehejtili hned. No aspoň takhle. Jako křemenáči jsou krásný houby, jen jsem čekal, že dneska najdeme. I toho hříbka docela, je to zklamalo, čekal jsem to lepší. Košili mám propocenou, víte, že vlezl jsem úplně kam to šlo až. Ale nic platný. Tak, jen se taky něco klube. To je další ten krásný chlapák. Tak, krásný křemenáček. Tady aspoň rostou, aspoň nějaký houby, zaplať pán Bůh. Co je tady toto? To není jedlé vůbec. Aspoň teda ten křemenáček, no, aspoň na tu polivku, že člověk má. Ty křemenáči jsou docela vděčný. Samozřejmě, to není špatná houba. Je to vynikající houba do polívky, do omáčky a tak dál. Chci to tady ještě prochodit, třeba tady ještě nějaký se schovává. Oni velice rádi rostou v takových smečkách. Vidíte, zase nic, jo. Na jedné straně rostou a 20 metrů dál není ani jeden.
No přátelé, musím říct, dneska to teda byla veliká bída, nepodařilo se nám najít bohužel ani jeden hřib. Samozřejmě kromě hřibakováře, jak jste viděli, ale ty už byly hodně špatný. Prochodili jsme to, jak to šlo, kudy to šlo, ale mělo to smysl. Kromě těch pár křemenáčků a kozáka se nepodařilo najít vůbec nic. Mě to trošku zklamání, čekal jsem, že najdeme už nějaký smrkový hřib tady, ale tak se říká, když to neskusíš, tak to nezjistíš. Tak jsem moc rád, že jste se dneska na tohle to houbařský video koukali, když to nebyla úplně top kvalita, na kterou jste zvyklí s velkýma hřibkama. Vidíte, že snaha byla, udělal jsem pro to všechno, bohužel nešlo to, nejsou tam prostě, nerostou, nevymyslím si je. Takže já už vám moc poděkuju, popřeju vám hezký zbytek dne a u dalšího videa zase naschledanou.